Josefína Růžičko. Jo, to kdyby věděla. Tuhle bych přeskočila. Tak co vás dovedlo k výrobě džemů a marmelád? K výrobě džemů a marmelád mě asi přivedla shoda různých náhod. Mm-hmm. Jednak teda jsem si džemy vyráběla vždycky, ale nějakým způsobem mě nadchly citrusové, takže jsem to chtěla zkusit. No a když už jako vyrábíte, vaříte hrnec za hrncem a už to ty kamarádi už říkají ne, my už máme dost, už nechceme, tak začnete přemýšlet, že byste to teoreticky mohli i prodávat, a když jsem viděla nějakou jejich zpětnou odezvu, tak jsem si říkala, no tak proč ne, zkusím to. Mm-hmm. Jo, ty jsou fakt ukázkový už. Mm-hmm. Rose Garden znamená, jak by se řeklo v jižních Čechách, tady v jižních Čechách, zahrada růžičků. Značka vymyšlená za 5 minut, jsem růžičková, džemy, zahrada, něco jednoduchého, takže to takhle jednoduše vzniklo. Odkud berete suroviny? Suroviny se snažím brát místně. Máme štěstí, že kousíček od Prachatic jsou vesnice, kde se celé generace zabývaly tím, že pěstovali třešně, višně, švestky, hrušky, jabka. Takže všechny tyto domácí beru zde. Citrusy pochopitelně ne, a když je chci mít v biokvalitě, tak si je objednávám od pěstitele ze Sicílie. Kdybyste chtěli někdy vařit marmeládu doma, tak jsou dva základní způsoby. To můžete nakrájet za syrová, dát vařit a vařit, dokud je ta kůra měkká. A nebo můžete vzít celé pomeranče, umejete a vaříte ty celé pomeranče, zalejete vodou a vaříte celé pomeranče. Je to možná rychlejší, nebo nemusíte sledovat, jestli už nemusíte u toho vyloženě stát. A líp se to krájí. Čím se řeším od jiných výrobců, mám asi nejvíc medailí, nejvíc diplomů, nejvíc ocenění za marmelády a džemy. Great Taste je opravdu profesionální soutěž, kde ročně se přihlásí asi 12 000 výrobků z celého světa, výrobků všech možných potravinářských, a pouze 1% si odnese 3 hvězdičky. Takže jsem ráda, že díky Dušky Bílý Rumodem mě tam byly. Já si myslím, že na to není asi jednoznačný návod, protože někdy si fakt myslíte, že ta marmeláda je dobrá, je výborná a může dostat zlato, a třeba ho dostane, třeba ho nedostane, protože třeba zrovna v té citrusové soutěži opravdu rozhodují úplně jako malinký detaily. Nehodnotí se jenom chuť, hodnotí se aroma, hodnotí se konzistence, hodnotí se vzhled, hodnotí se opravdu všechno možné a musí tam být ta souhra těch všech věcí, musí to fungovat dohromady. Moje marmelády jsou méně sladké, což dle vyhlášky znamená, že obsahují méně cukru než ty standardní, a to méně je kolem 50% cukru. Jo, dobrý, 52. A kvalita pro mě znamená to, co bych jedla sama, taky prodala. A tohle mám z dětství od maminky. Ale to jsme ještě nepoužívali pektin tehdy, tam se dávalo mnohem více cukru, ale vždycky jsme z většího hrnce jsme vařili v menším, a když už se dělala ta cestička, když už byl vidět ten hrnec, tak už to bylo. Když to lidem chutná a je mi opravdu, lidé se často ptají, jestli vím, když jsem prodávala v obchodě, kde nakupuje britská královská rodina, jestli vím, jestli si to ta královna koupila nebo nekoupila, nevím to. A mám radost, když to chutná někomu, kdo si to koupí tady v Prachaticích ve farmářském obchodu nebo v dobrém krámu. Nemusí to být královna, když to chutná komukoliv, tak to jsem ráda.
určitě i letos se účastním citrusové soutěže i soutěže Great Taste. Poslala jsem zase jiné vzorky, co z toho budou vidět. Yep. I'd like to kiss you.